Fotbal Praha. Podcast, ve kterém spovídá Richard Valoušek své hosty z pražského fotbalového prostředí. Podcast Fotbal Praha. Já tady mám Josefa Setlíka, sportovního ředitele a trenéra Duklíží město, tak děkuji, že jste přijal pozvání. No, já děkuji za pozvání, když to se mnou bylo jako komplikované, mě se mu dostat, ale jsem tady. Podcast Fotbal Praha jste tady a jste tady dokonce den po relativně náročné porážce, protože jste dostali 6 gólů od Uříněvse, která za 6 gólů dala 6 gólů a teď vám dala stejný počet v jednom zápase. Jak se to může stát? Jo, tak já jsem ještě předtím měl zápas s Žákama, takže já jsem těch gólů za ten den dostal víc. Ale jako úplně bych nechtěl hodnotit Uříněves, já si myslím, že to utkání nám nevyšlo. Nevyšlo některým jako jedincům to se jako stává a jestli jako dát nějaký kredit u si, tak určitě, že na nás byla jako dobře nachystaná a možná jako úplně po chtěl hrát jako otevřený fotbal, za mě to bylo sympatický, já si myslím, že diváci si jako přišli na svý, ale i já jsem z toho úplně tak nadšený nebyl a věřím, že i moji jako hráči, no ale to je prostě jako fotbal, no. takže my si to v pátek zhodnotíme, co se tam dělo nebo nedělo a proč se to dělo a <laughs> něco z toho vyvodíme. Říkáte v pátek, to znamená po zápase třeba v emocích neřešíte ještě ten zápas, nevracíte se k tomu? Hmm, to jsem probral jenom s samozřejmě proberete se zkušenými hráči, proč se to dělo, nebo tohle, ale určitě se to jako neřeší v kabině vždycky, já nevím, někde venku a... a probral jsem za mě dvě důležité věci s dvouma dotyčnýma, ke kterým jsem potřeboval být upřímný. Rozumím. A v poločase, když to bylo 3-3, tak to bylo spíš pozitivní, že jste dotáhli ten výsledek? Uh, pozitivní úplně ne, protože mně se nelíbil ten vstup do toho zápasu kdy v podstatě jsme věděli, co nás bude čekat a já si myslím, že i kluky jako překvapilo, že Uhřině Ves jako odkryla karty a nebyli jsme na to jako mentálně nachystaní. Myslím si, že možná i jako lehký podcenění, ale my jsme si jako řekli, jak do druhého poločasu to eliminovat, no a tak dobře jsme to eliminovali, že jsme dostali ještě tři góly. Jo. Pořád jsem v amatérském fotbale, to znamená, kluci chodí většinou do práce nebo do školy, jak těžké je to nastavení mezi hrát v týdnu a hrát o víkendu? No oni mi jako pořád vykládají, že je to problém, já si myslím, že problém to není, když vždycky vidím ty soupeře, jo. takže... takže, takže oni s tím problém mají evidentně vždycky větší než soupeři, jo? protože my vždycky, když hrajeme v týdnu, tak je to jako průšvih. Celkově, ale jste teď na druhém místě tabulky, samozřejmě tohle se bude vysílat i za pár týdnů, možná to bude jinak, třeba budete zase první. Jaký jsou cíle do téhle sezóny? já si myslím, a možná to zní jako alibisticky, že jako my jsme si úplně jako žádný cíle nedávali, obzvlášť po minulé sezóně, kdy v podstatě se nám rozprášil ten kádr, když jsme měli strašně moc odchodu a museli jsme jako na to nějak reagovat, takže nás čekal rok práce a to, kde jsme teď si myslím, že není úplně ten jako rozhodující ukazatel toho, jak ten fotbal chceme dělat, je to buď Buď, že nám jako vyšel los, vyšly nám zápasy, ale jako já upřímně si myslím, že my bychom se měli pohybovat někde do pátého místa, ale pokud skončíme do osmého, asi nám jako nikdo hlavu trhat nebude. Hmm. Ale my teď jako se snažíme strašně moc zapracovat ty mladí. v podstatě to jsou všechno odchovanci jako od nás. Hmm. A je to jako těžká cesta, protože ta generace je jako úplně někde jinde. A, ale co jako hraje do karet, že pořád tam mají jako ty průvodce tím za a jak to má fungovat na hřišti a jak to má fungovat mimo hřiště, jo? protože já nevím, jako jak to říct co nejupřímněji, ale v podstatě jsem vděčný těm klukům, tomu starému jádru, že prostě se nerozprchli nikde za penězma, mm -hmm. nerozprchli se někde do pohodlná hrát to jenom do kecky, ale když jsme spolu byli v úvozovkách někde jako na vrcholu a užívali si, že teď oni v podstatě to, co jim bylo vraceno od Matadoru, jak byl Jirka Janoušek, Karel Kristen, Pepa Bičaník. tak oni se teď stali ti mentoři těm mladým a jako klobouk dolů předtím a vím, že jako minulá sezona byla obzvlášť jako bolavá, že se to Kotlasovi, Solimu, Farkimu jako hrozně těžko kousalo, hmm. protože v úvozovkách ne, že to byl pád, ale museli jsme změnit eh, nějaký herní principy, museli jsme ubrat z fotbalovosti. ale ten rok jsme se jako neškrábali vyloženě na zadku a, a snažili jsme se to tam dostat. A teď už se to jako nějak zhmotňuje, ale pořád je to jako běh na dlouhou trať. Mluvíte o té generaci těch mladejších, je teď jiná, tak dokážete třeba popsat v čem, protože už vám toho taky prošlo pod rukama hodně. Budeme se bavit teď o těch, co mi prošli až do Ačka, nebo co mám teď úplně jako ty malý, protože, protože i tohle je zase jako o level jako jiné. to už je další protože z nich se stali jako asociálové díky covidu a všem těmhle jako věcem, takže nějaký sociální kontakt mi v podstatě, nebo my kluci učí vůbec jako fungovat ty mladí, jak to jako funguje v kolektivu. Jo, a to je jako hrozně těžký protože jako, už jsem musel jako jim pomoct a zakročit do toho v té stránce, že skoro to bylo jako v nějaké příkazové formě, jeli team building, kde hoši jako všichni, je mi to jako jedno, jo? Protože, hmm. protože za mě ta kabina dělá potom jako ten fotbal a ti mladí to jako nezažili, nechápou, je to Země. prostě jako jinak, jo? A, a, a ti mladší, tak ti jsou na tom jako ještě mnohem hůř, a nevidím v tomhle jako světlý zítřky toho, jak jak jako, jak tomu nutit, protože tam už je to jako úplně, úplně prostě jinak. To oni jsou už jako pro mě až jako zarážející, jak to jako funguje, nebo kam to dospělo díky všem technologiím, díky Kesině. tomu, jak, hmm. jak se honíme za penězma, jak všichni pracujeme od nevidím do nevidím a potom těm dětem jako podle mě tahle nějaká jako sociální složka chyby. Velikost té základny aspoň zůstává, nebo se zvětšuje, nebo tam i vidíte, že třeba přichází méně dětí do těch náborů a do těch Ne, mělačích. já si myslím, že tohle je jako fajn, že jako ty rodiče je vedou jako ke sportu, ale má to potom jako tu odvrácenou tvář, jestli je to sport, anebo je to kroužek, jo, protože stává se, že prostě ty rodiče ví, že od, já nevím, 16, 30 do 18 mají dítě v kroužku, nemusí se starat a, a je to vyřešeno a a tohle je jako špatně, jo? protože berte si, že vám přijede nejnovější Mercedes, takhle vám to dítko vysadí u brány, po tréninku ho nabere a, a kde je cesta pěšky, kde je cesta na kole, jo? o to se vyvíjí nějaká jako potom pohybová kultura. Jako, jako myslím si, že pro tělocvikáře a pro trenéry ve všech sportech jako velký vykřičník, pokud s tím jako vláda něco neudělá a nezvedne hodiny tělocviků protože my jako sport pohybově jsme jako na tom čím dál hůř. Podcast Fotbal Praha. Vy to trošku naznačujete vlastně, že přesně nepohybujete se jenom u A týmu, ale na příštím klubem je ta pozice sportovního ředitele, co teda všechno obnáší ta vaše pozice v důklejší město? Úplně, <laughs> úplně co všechno, já nevím. No začíná to, že s předsedou Petrem Sikorou vedeme pohybové kroužky průřezem mm -hmm. školek na Jižním městě. Potom v podstatě vždycky trénuju buď výstupní nebo ostupení žáky, jo, který teď jako hrají divizi asi třetím rokem. E, řeším, já nevím, od nějakého jako materiálního vybavení toho oddílu až podle mě jako vrchol té pyramidy jsou přestupy. Jo, takže asi, Je asi to tak. pro vás teda plný úvazek, vyložení, hmm. že se věnujete vyložení důkle. Hmm. Hmm. máte i kanceláře vyložené někde na Mikulovce? Nebo... Máme kancelář na Mikulovce a teď se chystá i jako v novým zázemí vlastně na Šulhovce. No. Petr Sýkora, pokud to je teda stejný, Petr Sýkora jsem našel, že dokonce psal bakalářskou práci na téma. To je syn. To je syn, tak to ten syn. psal dokonce bakalářskou práci na téma Duklížní město. Mm. Tam dokonce psali několikrát o vás a tam zmiňoval jednu takovou zajímavou citaci, že přesně pro vás je důležité, aby děti uměli ten kotol vpřed a zad a že tohle se vytrácí, tak to možná se teď naznačoval, že ta mobilita, vůbec ta pohybilo těch dětí, že to je opravdu těžší a těžší. No hlavně jako v té školce, když jako vedete ten pohybový kroužek, tak to jako vidíte, že normálně se ty jako učitelky křižují, co jako s nima v uvozovkách děláme, protože já jako chápu, že i pro ně je to jako hrozně těžký, jako ty děti vést k nějakému jako pohybu, protože oni fakt neumí ani padat. Když to vemu, teda nějaká spolupráce se školama třeba tam je, že se nějak bavíte přesně s těma učitelama? Hmm, my spolupracujeme jenom se školkama, pak vlastně hmm to má i tu návaznost, že ty děti jdou za těma jako známýma tvářema a chtějí jako pokračovat a jestli se u nich i jako započne nějaká jako láska k tomu pohybu a potom přímo konkrétně k tomu kulatýmu, tak jako pokračují u nás v oddíle. Když se vrátím úplně na ten začátek, myslím, že to bylo rodiče 11, kdy se z Inferna přejmenovalo se to na Dukla město, hmm. vůbec tam ten toho hmm. klubu, tak je ta cesta pořád jako tak nějak nahoru postupně, nebo jak se to zhodnotil těch, teď už jo, 13. Já si myslím, že se udělalo jako moře práce, protože máme nabudovaný vlastně od školičky až přes všechny jako mládežnické kategorie, po starší dorost, komplet mládež. Máme B tým a máme A tým mužů a jako za mě ty ambice potom sportovní, chtěli jsme dostat jako mládež do divize, ale to bylo spíš na to konto a, a s tím souvisí, o čem jsem tady mluvil, protože v těch jako malých hlavičkách už se rodí to, že chtějí hrát jako vyšší soutěže, oni už nechtějí hrát s tím Frantou a Pepíkem, protože jsou kamarádi, ale já chci víš, já chci víš. Jo, možná je to jako fajn, že v nich je jako nějaká vnitřní touha, ale je to jako tlačíte individualitu, netlačíte ten kolektiv. Chápu, že na to jako tlačená i jako celá vlastně naše společnost, hmm. ale já si troufám říct, že my, kdyby jsme jako nehráli ty divizní soutěže, tak máme odliv dětí do těch klubů a teď nechci hodnotit, jestli ty kluby to dělají dobře nebo špatně a nehodnotí to ani ty děti, ale, ale ani ty rodiče, ale jsou tam ty ambice hrát výš, výš, výš a výš, jo. Takže tam je potom za mě jako ten základ, kdy se ztrácí to kamarádství ale prostě je to, stává se z toho jak kdyby individuální sport, jo, protože jo, je já tam ta rozumím, touha. No, Ale přesto teda je tam i do nějaká ta, že se posunou třeba nevím, žáci i do ligy, nebo dorosty třeba do divize, Ačko, chlapi třeba do té divize, je mm. tam i tenhle jako, ne cíl, ale jako, že se to může stát teda za pár let, nebudete bránit? Jako, já pořád tvrdím, že by A tým měl hrát soutěž, na kterou si vychová mládež, mm -hmm. uh, my jsme tu mládež, vlastně posunuli jako směrem výš i k tomu, co jsem teď jako vysvětloval, ale u A týmu za mě jako pražský přebor je naprosto ideální soutěž, protože za A je jako kvalitní a za B je to jako všechno, je to v úvozovkách tramvajová liga, není tam potom ta náročnost Myslím, směrem, směrem k cestování e, i, i k nákladům, protože teď si nebudeme jako nalhávat e, divizi prostě, za mě nejde hrát jako zadarmo, co se týká hráčů, jo? Takže, takže jako možná nějaká touha do budoucna, když to bude s odchovancema ano, uh -huh. ale jako nic uměle tlačený. A je teda ta vize úplná, že ten tým Ačka bude úplně celý s odchovanců, nebo už to se tomu blížíte hodně? Vize, vize, vize to je, je to fajn, ale za mě je to jako sci-fi, protože, mm -hmm. protože vždycky tam jako budete potřebovat hráče jako zvenčí minimálně, co si prošli jako těma vyššíma soutěžema mm -hmm. a potom na starý kolena už to nechtějí hrát, nechtějí cestovat. A nebo co si prošli jako nějak, nějakýma mládežnickýma, protože ti vám dodají takovou jako jakdy přirozenou hodnotu toho, že oni si jako něčím prošli a už mají jako nějaké zkušenosti, anebo paradoxně mají ty ambice a vy Dobře, doplníte hm. okolo to tě, těma svýma odchovancema. Jo, takže okay. takhle já si jako neže představuju, ale vnímám to, že prostě tu osud vždycky vždycky byste neměl, ale nutí vás to mít jako zvenčí. Tím, že máte přehled o těch hráčí, o těch kategoriích u vás, tak třeba už to máte takhle tady ten dorostenec je dobrý za dva roky, mi tady bude hrát prostě levýho záležníka fáčku, má na to potenciál, jako už se takhle budujete dopředu trošku? Jo, jako v, hlavě něco nosíte, ale potom jako ta realita, jako častokrát, častokrát stačí takhle a úplně se vám jako rozpráší, jo. a to je přesně, jako vím, do těch hlav nevidíte těm mladým klukům. Dokážete říct, co vás třeba naplňuje nejvíc v tréninkovém procesu? Jaká kategorie, kde to opravdu je ta radost? Pro mě. Mm -hmm. Já jsem teď v úvodzovkách poděděl kategorii po Natálce Svitákové. Mm -hmm. My spolu máme, jako, co se týká fotbalu, spoustu rozporů s pohledem, ale ona tu kategorii dovedla k tomu, že oni jsou jako strašně šikovní dovednostma. To jsou žáci, jo, teda. Jo, jo, oni byli mladší žáci a teď vlastně hrají už 14 vlastně divizi žáků. A ještě jsou jako úplně nepopsaný list, co se týká úplně toho okolo, takže to je teď jako taková radost, kdy jako jdete a užíváte si to. Navíc oni, oni, jak měl ještě jako ten ženský faktor, takže oni trenérku milovali, takže takže to možná byla jejich první láska, takže uh -huh. oni teď jako nasávají, oni jsou jak houby, že, že tam mají prostě teď jako ten chlapský faktor a to je za mě radost, ale jako já si užívám tréninky Ačka už jenom jako kvůli té atmosféře, protože s těma lidma jste tam jako rád. Uh -huh. Jo, já si myslím, že, že i já jsem jako hodně ubral z nějaké té své ne náročnosti k tomu procesu, ale náročnosti, co všechno jako po nich člověk chce. A já si myslím, že ten a tým teď funguje, že je nám jako spolu fajn. Jo, takže, takže tak jak se těším na práci s těma dětma, kde je to jako radost, kde jim jako otevíráte mhm. nové jako dveře, co ten fotbal všechno jako obnáší a všechny tyhle věci, tak na ten trénink Ačka se těšíte jako na ty lidi. Jo, já si myslím, že tak to hlavně mají ti kluci, než že se těší na mě, to, to určitě jako ne, ale, ale těší se na sebe a proto mhm. tam jako spoustu těchhle jsou. začátku vám hodně pomohla Dukla Praha, je. která teď vlastně hraje první ligu. Je pořád nějakým způsobem ta spolupráce, je tam nějaká i pomoc vodní, nebo už tohle jste se úplně oddělili? No já si myslím, že ta spolupráce jako docela ochladla z toho projektu, jak to jako bylo braný nebo vedený ale pořád jako díky kontaktům jak na Bízu, tak na Peťu Fischera, mm. jako pořád jsme si schopni jako nějak vyhovět a pomoct. Podcast Fotbal Praha se vrátíme k tomu Ačku, už jste o tom trošku mluvil. Minulý rok přišla hodně velká přestavba toho týmu. Proč se to vlastně stalo? Čekal jste to nějaký ten odchod těch hráčů? Bylo to nějaký řízený? Nebo co se tam stalo za ty největší změny? Já si myslím, že, že tam došlo k tomu, že z těch kluků, se stali otcové rodin a začali mít jako ten středobod světa, už nebyl fotbal, ale byly rodiny, zaměstnání, cestování náročný, že jo, takže jako, že jo, jiný se odstěhoval, já nevím, 20 kilometrů za Prahu, všichni najednou zač za začali mít prcky a, a už to prostě jako nešlo a už to hrají jenom pro pohodu, jo? Takže, takže, ta přestavba v úvozovkách, třeba ten poslední půl rok, když jsme dohrávali, tak jsme jako věděli, že spoustu těch odchodů jako nastane. To je to takový řízený i v dobrým, předpokládám, že ty odchody se to řešily společně, ale já už prostě ty priority mám jinde a... Jo, jako to funguje tak, že my, když jedeme v uvozovkách na soustředění, což je jako team building, uh -huh. tak pořád se tam objevují tváře jinýho, tráva se pořád s těma lidma, je člověk jako v kontaktu dokonce jinýho, táta nám pořád dělá uh -huh. jako programy, týmový focení a všechno ti kluci spolu jsou jako rodina, no. takže, takže to, že jako hrají někde jinde, jako všechno byly pochopitelné důvody, vys... teď poslední odchod jako bráby, že tam, tam, navíc byla jako gentlemanská dohoda, že nám jako ještě na startu pomůže, paradoxně bez něj vyhráváme než s ním, ale, ale taky, že brába bydlí někde za mníškem pod Brdy, takže jako čtyřikrát týdně cestovat do Prahy, když on ještě navíc jako sedí celý den v autě, jako těm klukům jako rozumím. Úplně na začátku vlastně, když bylo ještě inferno, tak byl problém vlastně s pozemkama, s pronájmem hřiště a tak dále, tam byly ty finanční problémy, z toho vznikla trošku i ta důkladnější město. Jak je to teď třeba vůbec s těma pozemkama, s hřištěm, protože vy máte teda Mikulovku nebo na ní hrajete na umělce, zároveň máte tu trávu, ale hráli jste i v Kundradicích, tak jak jako je těžký vůbec v Praze vůbec bojovat jako o to vlastní hřiště? Naše hřiště není ani jedno. Obě dvě nebo oba dva ty areály jsou městské části mm -hmm. a my je máme v dlouhodobém pronájmu, ale já nevím, tak jak je obraz v České republice, co se týká politiky. Tak i ta politika na jižním městě je v tomhle jako důležitá, že že když vám jako není přáno a vždycky po čtyřech letech se to jako mění, tak jako vznikají boje Proto my jsme třeba s Ačkem byli jako cestovatele a osm let jsme v podstatě nehráli doma, než se to jako vyřešilo. Nám třeba trvalo tři roky aby nám vůbec jako městská část vybudovala tam adekvátní zázemí, aby se děti tam prostě nepřevlíkali pod lípama v dešti v zimě a aby v podstatě jsme mohli plnohodnotně užívat ten are, areál jako se všema těma náležitostma, co jsou a prostě v tomhle je to jako náročné. Já si myslím, že to je jako náročný všude, pokud ten klub jako nemá vlastní hřiště. No. U tohle vyjednávání jste i vy sám? Ne, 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 tohle všechno, tohle všechno je Petr Sýkora. Hmm. Že? To je jako kus jeho práce, hmm. protože já si myslím, že tohle jako není úplně jednoduchý a, a v, tom, v tom on je jako kovaný a já si myslím, že musí jako spoustu, spoustu Zkousnout věcí, které jako člověk špatně zkousává jenom pro to, aby pro ten oddíl jako vybojoval. Jo, my jsme měli boj o novou umělku, to hmm. byl jako obrovský problém, nám stálo rok a půl zázemí, už v podstatě hotový, ale nebylo skolaudovaný, to, tohle všechno jako je zásluha Petra Sýkory, takže. kdybyste si měl vzít nějaký ideální scénář, posunou se třeba o pět let dopředu, tak kde se bude nacházet Dukla město, nejenom teda říštěm, ale vůbec výsledkama a No, já bych si přál, aby nám přicházeli děti, jak se daří doteď. To je jako základní faktor, protože pokud nemáte tu základnu, tak to hmm. pro koho nemáte dělat. Tajně bych chtěl jako zkvalitnit ten přechodový přechodovej krok do a týmu a to jsou jako mladší starší dorosti, aby jako hráli vyšší soutěž hmm. a aby ta adaptace potom pro ně byla jednodušší. A co se týká, co se týká nějakého jako materiálna nebo zázemí, kdyby to zůstalo jak je. A byla jako na radnici příznivá situace, nám se podařilo ještě dotáhnout, protože na Šulhovce máme jako malou umělku, kde mm -hmm. přes zimu máme jako nafukovačku a tam se vyměnit povrch. Tak já si myslím, že značka ideál a i značka ideál v tom, že ten klub jako nabere nabere toho, na co má potenciálu a a Dál jako rozrůstat je za mě jako nesmysl, protože nemáte jako na to kapacitu Myslím, jako hřištní hm. nebo plochy a takhle by to bylo jako ideální, jo, takže samozřejmě úplně nejlepší, kdyby přišel jako mecenář, jo, a, a takhle lusknul a všechno jako mohlo zkvétat, ale to je Myslím. v nějaké jako říši zázraku, ale... Kdyby se jako povedlo tohle, tak by to jako bylo fajn. Zmínil jste ty dorosty, hodně se děje to, že těch soutěží je vlastně v dorostu nejméně. vlastně pod, myslím, že ve starším dorostu je dokonce jenom jedna třída pod přeborem, tak je u, u vás ta největší umrtnost právě v téhle kategorii? Největší umrtnost paradoxně já si myslím, že je přechodu buď ze starších žáků do dorostu, pak tam jako zůstanou ti, co to opravdu mají rádi a potom ta umrtnost je někdy 18. 19. rok. A u toho dorostu to je jako, že jdou třeba na střední školu? No, střední škola, zájmy, první jasně. děvčata a všechny tyhle jako lákadla světa a, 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 jako zmizí, no. Hodně se řeší chování vlastně rodičů a, a možná pak ve starších kategoriích diváků, tak jak třeba vy se s tímhle setkáváte, protože ta kultura asi toho klubu je nejdůležitější, učit i ty rodiče, jak se mají chovat v té výchově a u zápasů. Já jako osobně úplně nejsem nadšený z takových těch jako zapálených tatínků, co chtějí jako ovládat ty děti normálně na gameperu, jo. Yes. To je jako, <laughs> jo? protože to je jako hrozný, protože první ten pohled dítěte, když se mu něco nepovede, je jako někde takhle do areálu, kde hledá jako toho běsnícího tátu, jo. Takže většinou z vždycky proběhne, nebo aspoň já v kategorii to mám, že proběhne jako nějaká schůzka s těma rodičema, kdy jim jako řeknete, jsme jako rádi, že chodíte, povzbuzujte ty kluky, ale nekoučujte nám nebo nekritizujte nám, jo? to si nechte jako zabránu, protože já jim vždycky říkám, že vstupem do toho areálu je to dítě moje, a až odejde z areálu, tak je zase zpátky jejich a, a, jestli se jim jako něco nelíbí, tak ať si to potom jako řeknou v autě, ale nechají to nezvědět. dítě jako v nějakým tom přirozeném prostředí. Já si myslím, že ty děti mají země děsů dost, než, než ještě, aby jim ty rodiče jako přidávali. Těch dětí chápu, že to je trošku jiný auto Ačka, jak vy sám koušete výsledky, jako jestli jste jako fakt jako, když se prohraje dva dny pak jako trošku otrávený a trošku hlavou jinde, nebo jak vy to máte třeba vůbec prožíváním těch výsledků zápasů? já si myslím, že nejsem jako naštvaný, že jsem na straně. To, jako, to si nenalhávejme. Ještě teď to jako ve mně vře. Jo? Já si myslím, že do pátku jako dva dny jako v noci se převalujete, přemýšlíte nad tím, přemýšlíte, ale hlavně jako čím jste mohl těm klukům pomoct, nebo jestli šlo něco jako udělat ještě předtím, nebo čímkoliv z toho jako bývá můj Asistent jako vždycky, jako když mu zavolám, že to jsme neudělali, tohle jsme neudělali a podobně, takže jo, ve mně jako děti ne, to odcházíte to to jako, tam je pro vás důležitý, jestli se jako snaží, odbojují, no, je, ne. hmm. dál neřešíte, jo, ale u toho Ačka, u toho Ačka to jako hodně těžce koušu a nejsem jako v topu tady ani dnes, jo, ale jako jestli jste se báli, že, že nepřijdu, tak, tak to jako určitě ne, ale noc nebyla úplně jednoduchá, no. A když to srovnáte s tím, jaký jste byl hráč, prožíval se to třeba i víc, i pak i ty porážky, nebo jaký, jak Ne, vůbec, si... já, jsem, já jsem navíc za A, já jsem nikdy nebyl hráč a navíc úplně na rovinu já jsem nebyl moc jako týmový. Jo? Já, já, vždycky to dávám jako úsměvně, mě bylo jako jedno, když jsme 4-2 prohráli, já jsem dal dva góly ale když se jako 3-0 vyhrálo a já jsem nedal gol, tak jsem byl naštvaný, jo, tohle hmm, já hmm. jsem jako podle mě neměl vůbec tenhle sport, jako a tak já, když já máte provozoval. to je dobrý, jako. <laughs> jo, takže takže, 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 tohle jsem já jako nikdy neměl, no. A když jsem zadal vaše jméno do statistik fotbal Praha, tak tam máte jeden zápas za 28 minut, teda za Bčko gol a to je vlastně poslední vaše statistika ze zápasu, tak to je docela dobrá, ne, individuální statistika. Jo, ale to je jako usměvná historka, to bych jako tady <laughs> nezmiňoval. Ten gól je jako ještě z penalty, byť teda jsme 1-0 prohrávali, ale já jsem předtím ještě jako vstřelil branku, kterou mi paradoxně neuznal rozočí, že odpískal faul, ale to je tak jako vždycky za pět let, že mám jako nějaký záchvěv, jako si to jít ještě jako zkusit mm -hmm. proběhnout dále. A ty tady se se nechal jako vystřídat 28 minut před koncem. Isportu, ne, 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 to, to, ta historka je jiná, já jsem chodil a 14 dnů jsem rýpal do trenéra Bčka pana mm -hmm. Nováka, že jsem v top formě, tak on jako kdy přijdu a vždycky, když jako došlo na kamen hmm. úrazu, tak jsem mu říkal, že nemůžu, že mám souběh nebo že mám něco domluvený. A po těch 14 dnech už mi to jako bylo trapný mu neříct, že ne. Tak jsem říkal, že přijdu, tak mi říkal, že, že nemusím jako nasrazit, ať jako je dorazím. A jo, jasný, v pohodě a a jel jsem na Mikulku, protože jsme to hráli doma a říkám, ty, s kým vůbec hrají a podívám se, jo, Dubeč, první, tak to jsi jako, Je to jsi jako, sápas. hezky jako v podstatě káknu do vlastního hnízda, tak jsem tam jako přijel a, a on si jako, říkám ne, že stačí jako poločas v pohodě, no a pak dostali jsme jako gol a, a už jako nebylo zbytí, tak jsem jako se tam šel projít, no. A dala jste gola z penalty. Jo, tak to. A celkově třeba, že mi to Ačko, Bčko, chodíte se teda na Bčko dívat, asi tam posíláte i kluky, aby měli jo, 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 vytíženost, jo, jo. tak tam asi chcete, aby to brali fakt jako naplno a tam asi trošku tam měřítko musíte mít, ne, abyste je pak posunuli. Jo, tak já chodím jako průřez všechny kategorie, uh -huh. jo, díky tomu, že v podstatě 15 a 14 hraje spolu, tak tam vidím asi jako nejčastěji ty kluky, ale jako myslím si, že třikrát do toho půl roku se snažím vidět jako všechny kategorie. A co se týká B, když tam jako posílám dva, tři hráče, tak jako a nemám zrovna nic jiného, tak tam jako jsem, no. A když se ale podívám na tu vaši, jakoby, říkáte, kariéra to úplně není, ale jako jsou tam docela zajímavé týmy, tak by mě zajímalo vůbec vlastně, odkud jste se pak vzal na Dukle, protože tady je Lions Majetín, Moštěnice, Troubky, Brodek, takže to je Morava, předpokládám někde mm -hmm. u Přerova. Já si myslím, že to jako slyšíte, takže... Když je tak... to je, tak jak jste se ocitnul na duklejžním město? Přes školu? Ne, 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 ne. Na jižní město jsem se ocitl díky Michalu Prokešovi, mm -hmm. což je jeden z bývalých majitelů Dukly Praha. Jasně. A ten příběh je takový, že jsem vlastně trénoval v Mohelnici, tehdy divizi mužů. Mm -hmm mladý ambiciozní, tak jak to tak bývá. A vlastně Michal Prokeš je místní rodák, nebo z nedalekých loštic, jestli se nepletu, takže měl jako vel, velmi blízko k mohelnickému fotbalu. A v podstatě díky němu jsem se dostal do Prahy. No. A tak to byla docela velká životní změna, ne? Předpokládám. Jako. Jo, tak mě to byl jako celý ten příběh jako výborný, protože my jsme vlastně postoupili tehdy s Richardem Polákem, který teď dělá vlastně asistenta Jardovi Hinkovi ve Zbrojovce, tak jsme postoupili z přeboru do divize. Richard dostal nabídku od Michala Prokeše jít na Duklu, tak šel dělat asistenta k 21. A já jsem v podstatě ten první půl rok v divizi to trénoval já. A tam přišel jako nějaký první kontakt, jestli bych jako nešel do Prahy taky. A já jsem říkal, ne, já mám dobrou práci, v Mohelnici se mi líbí, osobní život super. Hmm. No a, a za čtyři zápasy na jsem byl z Mohelnice vyhozený. Hmm. Takže jsem šel trénovat zpátky vlastně Brodek. A někdy v květnu se Michal Prokeš ozval znovu. No a to v vozovkách jsem si zbalil kufr na Moravě a od všeho odešel, jo. Jako lusknutím prstů, no. Na jaký byl ten začátek teda v hlavním městě pro kluka z Moravy? Začátek v hlavním městě na ubytovně v, v, v pohodalci byl jako velmi krušný. O čem? Změní se vám jako úplně život od jako nějakého rodinného zázemí, přes kamarády. Jste žil normálně u rodičů do té doby? Ne, já jsem jistý. žil s partnerkou tehdy, <laughs> domek na hypotéku <laughs> a všechno tohle a, <slip> a takhle jsem jako, v práci jsem byl asi tjo, 12 let tehdy, všechno <slip> jsem jako takhle lusknutím změnil. Jo, byl to jako šok, jak jako kulturní, tak nějaký jako duševní jako nějaká očista, no, protože sám jako na pokoji velikosti tohohle studia nikoho jste neznal jako docela škola, no. Takže to bylo takový to období, kdy jste třeba trošku pišný jako na sebe, že opravdu v té době jako jste to zvládnu. Ne, určitě jako nejsem pišný. já si naopak myslím, že jsem, že jsem to jako potřeboval. Hmm. Jak jako lidsky, tak, tak možná jako profesně, že že tohle jsem jako potřeboval, jo? že to byla jako za A ta správná šance a za B i ta jako životní facka, kdy si potom jako uvědomíte všechny ty věci, že jako prozřete, no. Třeba na to rodiče a se rodina kamarádi, že najednou jim zmizíte na druhou stranu republiky? Já si myslím, že jo, já, já, jsem jako <laughs> introvert a možná lehce autista, že tohle jsem jako nikdy třeba s rodičema ani jako neřešil. Na rovinu. ten váš přízvuk teda v Praze, jak bojujete s tímhle před Pražákama? Před Pražákama? Co oni na to možná? Na Moravě už mluvím blbě moravsky. Jasně. A v Praze mi <laughs> mluvím blbě pořád stejně, takže, takže jo, tak jako nějaký narážky, já nevím, od diváku nebo na tom hřišti, to je jako to nejmenší, jinak jako myslím si, že v osobním životě jako vůbec ne. a, a třeba u těch dětí, tak ty jako kolikrát mrkají, co ze mě vypadne a pak to chtějí jako objasnit. A diváci jako mají nějaký narážky občas? Jo, jako? jasně, tak. Jako na přízvuk, jo, to, No to taky, tak. úplně na všechno, že jo. Teď naposledy na Xaverově měli nějak dokonce z vedlejší střídačky nějaký jako poznámky ohledně jako třeba brýlí, jo? tak to mi jako vždycky přijde úsměvný. Tak vy jste vy, teda snažíte to ignorovat, nebo jako jdete do diskuze? Uh, hrozně záleží, jaký je ten stav, jo. Když když se vám úplně nedaří, mm -hmm tak jako nemám problém jako s nějakým treštolkem a to ty kluky jako vyhecuje, protože takže nemám s tím jako vůbec Máte pozbírané hodně karet, co se hodně řeší to mluvení s rozhodčím a tak dále. No, tak... Já si myslím, že mám pff, za 8 let přeboru dvě žluté karty, jo, to jako vůbec a, a podle mě pan Tvrz do teď neví, za co mi dál, to bylo jako usměvný a druhou jsem měl za nějakou určitě jako kritiku, jo? kdy, kdy už to ve mně vřelo, ale ale ne, já jako s rozhodčíma ve vší slušnosti s vedlejší střídačkou to <laughs> úplně tak jako nebývá, ale myslím si, že nejsem nikdy ten iniciátor, jo, ale pak, pak se jako toho nebojím, no. A jak se teď hodně řeší ty rozočí, že nesmí jako střídačky mluvit a moc emocí a tak dále, tak setkáváte se s tou změnou? Je to znát? No já si myslím, že jsem byl první kritik, kdo se o tom zmínil, protože oni nám sebrali emoce. Oni sebrali... Mm -hmm všem účastníkům to utkání prostě emoce. Nemůžete se projevit verbálně, teď už se nemůžete projevit ani, ani v podstatě řeči těla, protože Andřej Kotlík dostal červenou kartu za to, že měl jako špatnou mimiku, tak to hmm. jsem se jako pobavil královsky. Chápu. Prostě za mě tohle je jako špatně. Já jako chápu, že v tom profi fotbale jde o velký peníze a že oni jsou ty vzorové pro tu společnost, pro ty děti, ale my to hrajeme pro radost a kvůli těm emocím, jo? Já hmm. jako říkám, na tom hřišti prostě se chov, sobě chovejme skoro v úvozovkách přirozeně, někdy i za hranou, ale po zápase si podejme ruku a hmm. jde se od toho, je to fotbal, kvůli těm emocím se to hraje a oni teď prostě vzali to kouslo, ti rozočí a mají to jako berličku, protože teď se jim jako nesmí nic říct, nikdo nic jim nemůže říct a, a častokrát ta kritika není ním, aby si to jako vztahovali, protože to, co chci, aby tady jako zaznělo, já si myslím, že v poslední době Pražský přebor šel jako jak tou soutěží, tak i tou kvalitou těch rozočích nahoru, mm -hmm. ale prostě je to souboj dvou lidí, kdy do sebe vrazí a každý na to má pohled a Jasně. ten rozočí musí rozhodnout na jednu stranu a je jasný, že té druhé straně se to nelíbí, ale teď jako... Mlčme, nediskutujme. No a jak to máte teda? Vy říkáte si teď to, jak já teda budu sebe klidnější a fakt si na to dáváte pozor jako po téhle změně? Ne, vůbec, ne? vůbec, vůbec. A já si myslím, že já jako s rozočíma... Tak si máte dvě žlutý, tak to je dobrý za 8 let. No já jako s rozočíma jsem nikdy neměl problém. Nevím, jak to vidí jejich strana. A já v sobě mám tu zásažu, že vždycky po zápase jim jdu do jejich kabiny podat jako ruku. Výkon nehodnotím ale asi pětkrát za tu celou dobu jsem tam nepřišel a doufám, že oni ví, proč jsem tam nepřišel. Tak To je dobrá kritika, která nemusí být úplně vidět, to je super. Podcast Fotbal Praha. Když se tam na ten přebor letošní, jste druhý, celkově nahoře vyšehrát, nějak se ta tabulka teď vyvíjí, tak jak vy vidíte třeba největší favority letošního ročníku? já jsem to tvrdil před sezónou, za mě jsou to spoje a spoje to jako vyhrají. Když se jo, to jestli si jako někdo myslí opak, tak rád, rád bych se mýlil, ale za mě, jako v mých očích jednoznačně, jako spoje kvalitou hráčského kádru, tím, že se obouchali minulý rok v divizi, za mě, pro mě, jejich jediný minus bylo, že šli prostě do C divize, která vás jako semele. Já jsem tu divizi hrál s těma žákama a ono, fakt vyjedete za tu ceduli Praha. A, a divíte se, co se děje jako u dětí, jo. takže úplně si dokážu jako představit, co se děje u těch dospělých, takže za mě jako, za mě určitě, určitě spoje, myslím si, nebo kdo proti nám jako úplně hrál nejlepší fotbal, doteď byl jako motorlet, mm -hmm. to jako klobouk dolů, tam se udělal kus práce, myslím si, že i vysoko budou kolovraty, které jako standardně, standardně, oni jsou pořád ta samá skvadra Myslím. a trenér Slezáček jako po nich šlape, takže kolovrat vrch, jo? Takže tohle za mě, jo. Když řeknete třeba ty nováčky, jak se vám to líbí, tam teď stoplo hodně nových týmů, je to trošku oživený, k Beli přišli s, fan, s, dobrou podporou fanoušků, hrajou tam fotbal Dubeč, taky porazila dokonce spoje v prvním kole, tak jak se vám třeba líbí vůbec ty nový týmy v přeboru? Teď nechci být zlej k těm týmům, co se stoupili, jo? ale za mě je to jako čerstvý vzduch. jo. Uh -huh. Já si myslím, že, že tam jako asi nejlíp na tom, by to tabulkově nevypadá, bude arytma. Uh -huh. jo? Za mě obrovský překvapení Kunratice, to jako nenalhávejme, Kunratice uh -huh. jsem tak vysoko jako nečekal. Z Dubčí jsme hráli přípravu, teď jsme s nima hráli mistrák. Jo, za mě je to jako fajn, jo? protože když, já nevím, 8 let máte stejný los a víte, že prostě první <laughs> já, já. kolo jedete do Třeboratic nebo Pardon, tak, já. tak jako... Tohle je jako čerstvý vzduch do toho, no. A kdyby váš tým Dukla Jižní město skončil na prvním místě, tak uh, už teď víte třeba, že byste do té divize nešli? <laughs> to, <laughs> takhle jako jsem vůbec nepřemýšlel, jo. Já si myslím, že my máme jako práce sami se sebou. Kdyby se nám to povedlo vyhrát, tak si myslím, že by to jako... Byl malý zázrak, ale strašně moc bych to přál těm klukům, co to prostě táhnou tu káru už prostě x Jasne. těch sezon. Ale jsem přesvědčený, že určitě jako nabudovaný na divizi to není. Jo. My, nejsme, my nejsme oddíl na úrovni tempa, kdy za mě jako tempo v tomhle je jeden jako z nejsympatičtějších oddílů, hmm. kdy prostě má obrovskou tu mládežnickou základnu v podstatě, že jo, až na Viktorina, si myslím, to hrají se svýma odchovancema a tam to byla jako cesta správná. Byčli z druhého místa, za mě cesta správná hmm. a podle mě nejsme ani, že jo, postupující kopanina, která to má jako zase založený na tom, že si umí sehnat jako kvalitní hráče z okolí, OK, ale to tohle hmm. jako není naše úplně jako cesta, takže, takže postup jako určitě ne a, a to první místo jako já nevím, podle mě jako zatím moc Praha jako blázní s tím, že nás vidí nahoře, mm -hmm. si myslím, že to bude jako obrovský těžký pro nás být třeba do trojky, jo, pětku bych těm klukům přál, jako přál bych jim to vítězství, ale jsem zase jako lehce realista, já budu rád, když je to třeba teď naštve, oni to vyhrají, jo. <laughs> to, to bych byl jako rád, kdyby to byla zdravá motivace, ale jako pořád se snažím být jako nohama na zemi v tomhle. Já vám budu přát, abyste je teda naštoval, aby zkusili opravdu třeba aspoň do té trojky bejt a ať se vám daří v letošní sezóně. Jo, díky moc. Děkuji, že jste dorazil. Jo, i když to bolelo vás, se mnou je to těžký, ale, ale dal jsem slovo, takže jsem tady. Díky, díky moc. Díky. Podcast Fotbal Praha.